Čus lidi, vítejte u nového videa, vítejte opět zpět na kanálu Plán B, jsem tu se Stárem. Nazar! A možná si hnedka na začátek říkáte, jako co je to tady s těma blokama, to jsme vyprali v pervolu, nebo v čem, že jsou tak bílí, nebo co se to děje. No, takhle. Chtěl jsem vytvořit takovou pomocnou věc, která by nám tady všem pomohla získat větší score v coinech a potom vyhrát celou tu hru. A tak mě napadlo, že udělám texture pack, kdy obarvím všechny ty bloky na jednu stejnou barvu, jenom jediný coiny nechám stejné barvy, tak aby byly lépe viditelné. A takto vznikl tento revoluční texture pack, který si za cenu jednoho lajku můžete vyzvednout dole v popisku. Barve to skl tam jako má být, jako to žlutý? Jo, já bych to jenom tak prostě tady krásně vysvětlil. Jak jste si všimli, tak všechno je, všechny bloky zkrátka jsou bílý, všechny solidní bloky. Až na to sklo, to jsem si říkal, že to tam nechám. Páč, ono je lepší, když máš jeho průhledný sklo, přesto vidíš, takže to ti nějak extra nerozptiluje. A jediný, co jde vidět, jsou teda coiny a jediný problém je, že nejdou vidět lucky bloky, ale to nevadí. Protože ty lucky bloky stejně zbytečně rozptylují člověka a padají tam spíš záporné věci než nějaký lepší. A no třeba teď to šlo vidět, teď jsem vůbec neměl ponětí, že tam je nějaký lucky blok, ale nevadilo to, protože si nezájem. No a v tomto videjku jde o to porovnat, jak se nám bude dařit, když máme tento revoluční texture pack. Jak to vypadá, tak zatím nic moc, zatím máme hrozně moc málo coinů, ale to samozřejmě, to je jenom první mapa, to tamhle. Výjimky potvrzují pravidlo, že jo? Jako musíme si uvědomit to, že já jsem to fakt jako dlouho nehrál tu hru, jako. Že... Musíme si uvědomit, že já jsem to hrál včera, takže... Aha. Já jsem to... Třeba... Kámo, já mám hroznou... Já mám smůlu na to, že za mnou teď skočil nějaký Němec a schodil mě. Tahle ta mapa je tak ideální, proto tady na farmě takový množství coinů. Takhle, včera jsem to zkoušel a měl jsem úplně nehorázný množství coinů, takže já myslím, že to funguje. Tak jako mi to s kocikem jako rozstyluje teďka tady na té mapě. Jo? No, to jo, ale tak to jenom na této mapě. No, to je fakt. Jedna věc je ta, jestli to náhodou nelze považovat za hack, nebo za nějakou takovou věc, kterou všichni nesnáší, kterou by nikdo neměl používat. Jsou prostě legální hacky. Ale no, já bych... Takhle vlastní texture pack může používat každý, nebo resource pack, takže já bych to nějak jako za podvádění nepovažoval. Nějak extra nás to neznevýhodňuje. Zkrátka jenom je to víc přehledný, to je jak kdybyste měli síla lanterny, tyhle ty coiny, jak kdybyste měli třeba nějakou jinou barvu, kdybyste měli nějakou výraznější barvu, tak to vyjde úplně na stejno. Takže bych to nějak moc nehrotil asi. Ale přestože já tady těch coinů vidím hodně, tak... No, tak jako nějak moc neberu. Jak pro něj dojít, že jo? Ono je fajn vidět, ale... Člověk musí taky doskočit, že jo? Samozřejmě ono taky moc nezáleží ani na tom, kolik toho sebereme my, spíš záleží na tom, jak rychle to ukončí oni, že jo? Protože když máme proti nám nějaký úplně nabušený tady lidi, co to hrajou každý den. Sebe čtyři koviny, kam můžu prostě je to taky štveno. Já bych tedy taky tak toho tolik sebral. Už se blíží zima, takže je potřeba trošku tu náladu naladit. To taky. Vánoční, že jo? Ale ono je třeba úplně mega vtipný, jakže ty mapy teď vypadají stejně. Jo no. Ty fakt dobrý. Je to taky hodně jolo, no. Hele, a co tady vidím? Jo, to je ale jenom kvůli tmě, že jo, zbarvený, to jsou normálně bílý bloky. No tak teď třeba je to krásně přehledný, že tady máte coiny. Podle mě je to lepší, je to takhle lepší. Jak jsem říkal, chtěl jsem udělat něco, co by všem nám pomohlo být lepší, takže tady máte, nemáte zač. Ale mi to teda vlastně pomáhá, protože já jsem špatný ale, pořádek. Ale, staré. Tak na co jsem tě platil? Aby si můj produkt takhle potom skritizoval. Jo, samozřejmě máme to do pohodě. Já si taky myslím, a když si koupíte tento texture pack do 5 minut. Tak si... na like a odběr, tak vám přijde zdarma. Ještě starová... Peněženka. Starová peněženka. Tak to je takový defaultní item, který se vydává vždycky, ne? Takovou nějakou věc úplně obyčejnou. Který je prázdnej. Prázdná starová peněženka. A to chcete. Já si myslím, že jo, no, tam se vejdou všechny coiny z getdownu. Můžu to ukončit? Ne, no, můžeš, no, asi. Tak. Tak já mám 1500 coinů, jak vidíme, tak stejně jsem tady naštěstí získal nejvíc ze všech, což znamená, že tento texture pack se rozhodně vyplatí, proto ho rozhodně zakupujte, dávejte lajky. Já nemám ani liter, nemám jako.
Tak a teď je přesně ten čas, ne počkat, teď ještě není ten čas, teď si budeme nakupovat, ale potom přijde ten čas, kdy si ten texture pack sundáme, protože je zbytečný. Já si ho nechám, víš jak, když jsem ho tak koupil, tak přece ho nemusím nic si nechat. Sakra, nemůžu najít ten čas. Aha, já pomoc. Pomoc. Trinky speciál, kde je enchanting? Tohle je docela bída. Protože tady není enchanting? Jo, tady je stuf. Ježišmane. Tak a jdeme. Já jsem kupoval luk. Co jsem za vocasa, proč jsem kupoval luk? Já jsem chtěl jenom meč. A sakra. Jsem se nějak zakecal. No tak já enchantnu i luk, no. Já i kamaráde, já jsem na tom bledě. Bledě bílé, nebo bledě vypraně v pervolu, nebo jak? Máš už s tím pervolem. Já nevím, ale rozhodně mi nezaplatil, takže. Ale měli by tady potom ty širpeku, jako teď to je přesně. Úplně reklama pro ně, jako. Přesně, no já si taky myslím, už jsme dělali reklamu na šauvu. Páni, ty máš ale objem. To nie já, to moja sesko a oma. Tak proto na tým spíku píšou jenom tobě. To by si jim napsal. Jej. Se máme jako tady udělat videjko. Takový product placement. Ještě jeden tady protection. To už je 10 vteřin. A sakra, tak to, kde jsou ty speciální? Tady jsem to jinak pošefil s těma enchantama. Já jsem to právě nepošefil vůbec. Kámo, já jsem to... Ty si máme jenom stone sword, ale i tak jako sharp 3 for respect, tak to backy, to není. Tak dáme si tady náš PvP pack a jestli mě teď někdo zabije v tom, co s ním pack. To vypadá mega hustě, ale ten pack, jak to je bílý a ta tráva zelená. Počkej. Na co? Jaký problém? No, že ty mě už zabili, no. Really, nigga? To si děláš srandu, ne? To si děláš normálně srandu ze mě. Ale jako, já jsem něco taky utušil trošku, protože ten den prakticky sekne. To si děláš srandu. Chápeš, že já se spawnu, rozlídnu se nikde. Jo, on tam je low fire, nice, Marve, dobře. Změnil jsem si texture pack a najednou 5 lidí tady bylo. Ježišimaria. Pojď, já tě pomstím, já pomstím tvůj krev. To si děláš srandu, ne, se mě. To si děláš srandu. Uči kvíru. Tak poučení pro příště, neměňte si texture pack, protože jo, kde je Star? Jo, tady je Star. Jo, pojď Star, pomstí mě. To je v pohodě, dáme ještě druhou hru, protože to fakt... Tohle to nebylo úplně dobrý, no, to si budeme říkat. Aspoň no, to, pánim, aspoň jako. Trénovaní experti už ti vyzkoušeli za vás tento pack. Tak se to dělá. Tak se to dělá, Star utíká. Ne, vůbec, zapomeň. Easy kill. Jo, taková šikana. A comeback, easy comeback. Pojď, comeback. Týpek vůbec neví. Neví, no. No, já už taky už. A myslím, že má ty jabka ode mě, nebo počkej, kdo že mě zabil? Máš tady jedinečnou šanci vyhrát poprvý get down. No, protože nehraju proti tobě. Hej, tohle se mi ale fakt v životě ještě nestalo, ale taková. Ale nehraju proti typkovi, který má tvoje věci, že jo, takže to vychází celkem na stejnou. Pokud teda má trošku skill. Tahle ta mapa je úplně nová a jak se dívám, tak to bylo asi to nejhorší možný, co mohlo, no když není tak zase malá, že by, no, nevím, no, to je jako GG. To je Star v pohodě, já se pomstím, já se vrátím silnější. Ale už jsem v trojce, kamaráde, už mám ubrzo medaily. Ať říkáme to ještě vyhraju. Tak pojď tam ta stříbrna. 6 srdíček. Tak to je špatný, máme. Prostě ho zapal a utíkej. Dík za to, dík za radu. Jo. Ale on, počkej, on tam je nějak, co? No. Má 3 jápka, 3 srdíčka teda. Pojď, máš jedno, to klačneš. Ty na to. Ne, ty jedno hápko, jedno srdíčko. Pojď, Staré, to vůbec nevadí, protože my se vrátíme ještě silnější. Teď. Hej, to teď... bylo tak close, se abych no, že těžší. Hej, ne. Co pak? To je malý typek, co dělá? Tady zkouší takhle nacvičování po ukládání bloku nebo co dělá. No to je jedno, dámy a pánové, teď uvidíte, že to vyhrajeme. To my jsme předtím, to byla jenom taková, že jo, testovací hra, to já jsem, to se nestalo. To se nestalo, já jsem to, mě to neportlo do arény, víte, ono tak vypadalo, že mě zabili, ono mě to neportlo ve skutečnosti. Ty jsi vlastně celou respektoval, že? Přesně, to je tak hrozně vtipný, jak dřív mi záleželo na tom, jaký mapy tady padnou. A teď by to tak jedno. No, nicméně máme tady další hru, snad dostaneme proti nám nějaký hráče. Je tady tolik coinů a nejkám skakat dřív, ale. Kteří nebudou tak dobrý. Jako... Toto je přesně můj coin, jestli mě hitneš, jakože mě nehitneš, tak tě hitnu, jakože nehitnu. Ne, ale... Ne.
týpek pode mnou teď úplně vyžírá všechny moje coiny. Já už mám jedno hápko, takže ani tam nemůžu mu přijít. Cože, ne, mi to portlo, ne, prd! To je problém, když neznáš ty lucky bloky, co? Nechá ty lucky bloky. Protože to rozstyluje. Teď jsem tam, no to nerozstyluje, to právě že... Tak jste, potom si tam můžeš přidat, tohle byl takový tak, beta test, chápeš? Tohle reklamu, jako tady... No, ne, nevracíme lajky ani peníze. Starou peněženku ti nevrátím, teda tu vrátím. Můj peněženku mi nevrátí. To se zabírá i s obsahem peněz. Hej, to běžte do háj, ale jako... Ale tak sorry, no, jako já jsem počítal s tím, že se to stane mně, že to bude vtipný, a ne, že to stane s tobě. Já budu žalovat tu firmu plán B, jako. No, tak. Tady máme takhle coin. Dvakrát jsem potkal Lucky Block a dvakrát jsem... What? Už to dokončil. Tak kolik máme coinů po prvním kole? Star 539 a já mám 652. Dvakrát jsem potkal Lucky Block a dvakrát jsem dostal teleport, jo. To mi jako řekni, kde je moje štěstí. Nikde, jo. Správná odpověď. Správná odpověď. Ale to je Nether, to poznám. Ne, tohle je Hub of Fabric. To ne, není Nether kamera. Ne? No tak to teda ne, kamaráde. Tak co je potom Nether? Za prvý si pamatuju seznam těch map, který tam byl. Ne, a... druhý byl Nether, co děláš? Stáně. Tohle je Nether na 1000%. Tak budeme hlasovat v komentářích. Jo, přesně tak. Má pravdu ale... starý, který to hraje jednou za měsíc, nebo který to hraje každý. Ne. To ještě děl? Ne, já to hraju taky samozřejmě jenom když se natáčí a když se předtím se ještě občasem tak rozejíbu. Pokud se hraje jako jen tak jako for fun, že jo? No jasný, to jen tak jako, že... Ono je to většinou větší zábava, když to člověk nějakou chvíli nehraje. Já ti říkám, tohle je Nether, tak běžítej. No tak mi řekni, kde máš Nether bricky. To hoří, jo. No, hlavně, že v Netheru nemáš žádný ty skla, ale to je... Když tam jsou skla přece, ne? Tak kde máš třeba Soul Sand, když tady asi nepoznáš úplně. Ten Mimi, to jsme asi chytli arénu, prostě nějaký týpek, který to tady teď bude dokončovat. Ale pohoda, on 900. Jo, až na to, že on má 1700. Ale Marve, takhle, víš jak, ono sice není povolený týmování, ale já bych trošku upravil pravidla. Pravda no, já bych ho taky trochu provětral toho. Trošku bych ho propinkal. Ale tuhle mapu jsme ještě nehráli. Kámo, ti říkám, že to předtím byl Nether. Asi jo, ale... Proč tam, ale mě to... Ne. Byl jo? To Nether. Jo? Na 1000%. Já jsem teď 1000% hacking, cheater. Hej, cože, ona se portla zpátky! Halo, halo. Halo, zavolejte hasiče. Hořík. Ne! A teď tady je nějaký invisk týpek, on vzal z toho lucky bloku ten To je v pohodě, jednou za video. Co to dá tolerovat? Dobře. Pěkně jsem se zabil, no. Aha, tady nemůžu kiknout, tak kupnout. Kiknout, ne? Tak kdyby se ho kýknul o té kick, toho nejlepšího. Jo no, to bychom se nezlobili, ne? Ale proč zase tam někdo za mnou skáče? No tady je coinu. Když někdo jako takzvaně skáče na paty. Nebo respektive dýchá na paty. To musí bolet, no. No to docela bolí. Uděláme takový strafe tichý? Yes. Tichý strafe. Hej, ty krásu 1200, kamaráde. No kamaráde, to starová peněženka bude plná. To si u mě neví, ale to bude peněz, to bude přetíkat, jo, bude přetíkat. Přetíkat dokonce. K tomu tíkací mám, hodiny minus 14? To je nemilé. Ne! Takhle vyhazuješ ze svojí peněženky, jo? Kolik má minus 6, ale tak to už... Hele, diablok. Kamarádi, já se k tomu spotku ani nepřiblížím, no i když, jako jo, přiblížím. Ne, prosím. Že vezmu ten coin. Aha, ten diablo, kde se to nebudu diskovat, to bych nedal už. Tak, já mám 1700 a ty Big má 2000, tak jo, staré. Sice nerad stojím ve varezácích, ale se dá dělat. Hele, mám knockback, můžeme si ho přihrávat jak na ping-pongu. Čapne 4, nice. A buď full protection 4 prostě, tam nahoď, úplně rozbijem to. Ježiši. Já mám klaustrofobii, když jsem uprostřed stínu. Tam nemůže padnout prostě něco pořádného. Definuji něco pořádného. Jako protection 4. Tím chceš říct, že ti padá něco nepořádného? Jako, že mi tam padají semi fire aspekty a podobně. Kolik mám? 45, no to je nice. Ono, 45 vteřin. To je prostě problém, když si kupujete luk. Dobrý time. Když si kupujete luk, no klukuj na mě. Když si kupujete luk, tak nestíháte, že jo, enchantnout brinko a všechno. Tak pojďme starý, pojďme jo, teď je to naše. Jo, jdeme to. Je to naše. Vůbec, jo, vím, co je to za mapu.
To je to mapa s těma TP. A vůbec. A teď třeba taky nikoho nevidím, jo? A... Já si říkám, že tam je ta voda, tam je ta... Hej, to je vtipný. A teď kdybych si tu změnil ten resource pack, tak mě nikdo nezabije, že jo? Ale poprvý ne, to mě prostě týpci museli zabít. Tak dáme si tady ten. Ale jsem potkal toho Mimi, ale na toho... Hej, jestli si změním resource pack a budu zase mrtvej, tak prostě odinstaluju, už to nezapnu, vám říkám. No. A teď mě nikdo ani nehitnul. To je pěkný. Potřeba odstranit ty slabší kusy. Počkej. Které následně... využijeme. To děláš recept na jakou pochutinu? Na to, kolik nás bude nejvíc kilů. Jo, už tam běžím? Ty kráso, už tam jsem stále, už. Hlavně buď dobrý, hlavně v pohodě. Já jsem nejlepší, co dělá. No, ještě jo. Jo, to, teď se mi to langlo. Yes. Ne, on se bral ty jabka a tak tohle bylo docela smutný, no. A ty jsi ještě smutnější. Podle mě netýmujeme teď aktuálně. Ne, ježíš, co děláš. Aktuálně tady teď no team. Mám, já tě nemám rád, já s tebou chci týmovat. Já tě hituju, no. Sorry. Dík, no. Sorry, no, to já jsem úplně... Já jsem tady uvězněn v kolejích, ale... To se, já ti když tak prohituju nějak, to je v pohodě, zůstaň tam. Prohituješ, ne? Jo, já ti když tak nahituju, aby ses dostal nahoru. Já si nemyslím, že má, takže? Jo, tady vlastně jiný damage nikátor. Hej, než je furt ty jabka, ty vole. To je blbý, no, to byly ty ze země. Tamhle už jde týpek, Mimi, no, už ne, ten 2000 coinů, Mimi. A to je, že top 4 teďka. Pojď, hlavně uteč, hlavně mu uteč, hlavně tě nesmí ano, zabít. On teďka půjde po tobě, ale on to je mi jedno. Aha, staré, ne. Ty už jsi mrtvej. No, on mě zabil ten Mimi. A tak si mi děláš stranu? Já bych spolu týmu, jo, bez tak. Jo no, bez tak, že jo. Hej, to je na Banoši, jestli jo, no. Vtéře, sakra. Tak se představujete jako. Tak pojďme do toho Mimiho. Tady toho prémiuma s oranžovým nikem toho dám, ale... Dobrý no, pěkně jsem bugnutý v koleji. Co má z tebe? Co z tebe dostal? No, sharp 4, fair aspect 1 a production 3 a 4 věci, že jo? Což jako si myslím, že nebude mít lepší věci, že jo? Skvěle, nechci být tu prostřed, ale proč jdeš po mně, teď já neměl 2000 coinů. Kámo, ale oni jdou oba dva po mně. Co je tohle? No, a ono ještě vyžere. Tak to je fakt unlucky, no. To je GG tohle. Tak tohle bylo zase naopak, já nevím no, teď ty obě dvě hry byly takový ale hrozně smolný. Ale má hlápka, no, takže, nemá 800 díček, 500 díček. No tak protože jeho to doregenerovalo, to bylo hrozně nešťastný ne, tohle. Má 6 díček, teďka, to zabiješ, jak nic máš ty. Jo, 6 díček, ale ten, jak to děláš, že je tak rychlej? Asi speed, pane. To je prostě hrozně smolná hra, nejdřív mi týpek, nejdřív mě tamhle zabiju s resource packem, když nikoho nevidím, teď se spawnu, neměním si to, nikdo tu tady samozřejmě není. A ten, jak to děláš, že mě tak dožene vždycky? On má to, že a počkej, to jako funguje tohle? Ta věc mi v životě nefungovala. Jsi měl koupit luk a normálně ho ubou spamovat. Ach jo. Normálně bych tam udělal ještě jednu hru. Tak jsme se rozhodli, že tady máme ještě poslední mapu. Já už si nebudu dávat ten resource pack, protože vyzkoušíme, jak se nám bude dařit bez toho resource packu. A chceme to už konečně vyhrát, protože jsem jako... Mocas. Ale já to nechci nechat tu prostě u jedný prohry, kdy jsem si ani nezabojoval, protože jsem měnil resource pack. A u druhý prohry, která byla způsobená tím, že týpci to vždycky za 5 vteřin ukončili a já jsem nebyl schopný nic udělat. Jestli jsem já teď nejníž a to jsem dvakrát spadl, tak to je úplně v pohodě. Hej! No to proto? Tak. Ty jsi to ukončil? Čustáre, no. Dobrý, no. Ale já jsem se procházel asi tak 10 minut tady dole, když se to ukončilo. Čustáre, no. Já už dostávám 20 coinů, ale co to je tohle? Jsou nízký platy. To asi nemáš mý peněženku, tam jsou vysoký platy. Si ne, tam jsou vysoký platy. No já tady mám coinů jak nadělá, no, nemůžu to všechno pobrat. No, já to tady mám z toho docela podělá, no, to je tvůj problém. Já mám coinu jak naděláno, ty máš jak poděláno. Já mám coinu docela poděláno, no jako. Tak já ukončím asi třetí mapu, no. Ukončí. No. Tak když to tak shrneme, tak jsme pěkně přítí teda. Tak je úplně jedno, jaký pack používáte, protože záleží na tom spíš, jaký máte protihráče. No a taky záleží o vašem skillu, že jo, třeba u mě to moc jako taky neplatí, no. Jakože je fakt, že to je trošku přehlednější, to jako musíme... No, já jsem popravdě čekal, že to bude lepší, ale abych se vám přiznal, tak se mi přece jenom o něco líp hraje s tím defaultním, nebo prostě s tím, co mám, s tím packem.
protože my jsem už na to zvyklý, na ty barvy, že jo. Je to takový barevný, já jsem taky překlikl teď Far Aspect, yes, už jsem ho... Ne, Sharpness 3, teď bych tam ještě hodil Sharpness 4. Je to doma staré. Tohle už je výherní hra. No tohle už je výherní hra, ti říkám. Uvidíme teda. To teda jo, jako já mám tady... To už, to není šance tohle prohrát. Hele. Ale, tak kdo? Jsem myslel, že tam byly Apple. Hej, tak můžeš si spadnout do iTrade 6. Nemůžeš tam spadnout tady. Vy tam jsou vysvěte čestce. Co tam je? Sharp 4. Cože? Ale jo, to bylo asi po někom do tak odpojil. Jo. Já si říkám takový, proč je taková borusová česká šep 4 uprostřed mapy? Já prostě všude, kdy se podívám, tak je star normálně. Hej, toho typka zabij, tady toho chce přes no, šep, že tebou, má málo HP, já jsem ho nahitoval hodně. Jo, v pohodě. Jo, to je ten, hele, to byla asi naše největší konkurence. Hej, ty jsi měl vyžral, já jsem mu dal takový krásný hity. Ale prosím tě, ty pane krásný hity. Já můj kill. Ne. Je tady sklo, aha, říkám, že to nepadá dolů. Nestar, ale nechoď prosím potom stejným, jo, teď to hezky otoč. No, tak, ne, já chci zabít, jo. Jako zabít, no. Ty hry jsou tak šíleně nevyrovnaný, že fakt máte proti sobě buď nějakýho úplně jinýho borce, který to tady musí tryhardit každý den, nebo jinak, jako si to nedokážu představit. A potom tady máte úplně takovou pohodu. Já ti říkám, že já tě porazím. 17. Proč já tady vidím u tebe, no konečně. Proč konečně. Ty máš tak 17 HP? No. Aha, tak to je rýplo. Maravan, jsi nic netušit. No já nic netuším, no já nemám minimapu, jako. Počkej, ty nemáš? No jasně, je to zakázané, by mě tady ještě zabanovali. No, ale že tady týmujem, že? To prosím tě, co? Já s tebou netýmu, co to je týmování? Tady typek nahoře ti poradím. Aha, no tak ten je poslední, tak ho zabij. Potom to bude mezi námi dvěma, konečně si dáme my dva ten finální souboj. Žádný Němec. Ono taky já, je dost důležitý to, že jsme se teď... Jsme se trochu rozehráli, proč pořád píšeme Maravan? Já myslím, to třeba pomoct, protože on je nahoře. Máš luk? Má luk? Ne, ale on má prud a je na místě, kam se normálně nedostanu. On je idiot, chápeš to? On si mě přitel k sobě, abych ho já mohl zhodit. Ale tak, no. A myslíš, že by byl chytřejší, kdyby tam byl celou dobu, jo? Těch 10 tak minut ještě. To ne, no, ale že jakože to má takhle vytrolit, že? Tak pojď do sebe. Jo, mám ho takhle vytrolit. ještě buráť. Jdeme do sebe, jo? Aha. Dobře, to začíná pěkně. Ty máš nějaký respekt? Jo. Já mám všechno. A máš všechno back na tom? Nevím, je to dost pravděpodobný, ale tak co ty víš, no, jak tady funguje ten knockback, když máš... Když to hodíš. Je rip. Je to rip, no, je to rip. Prostě nevyhraju. A i kdybych to dal 5 let, tak to nevyhraju. Já, no. 2050 na coinu, to bylo krásný. Já doufám, že to bylo nějak tak v pohodě tohleto videjko, vyzkoušeli jsme tady ten náš pack, jestli... Asi nám napište do komentářů, jestli vám přijde, že dostanete víc coinů s tím packem nebo míň. Asi je to dost subjektivní a samozřejmě je problém v tom, že my nenajdeme dvě stejné hry, kde by byli stejní hráči, takže to není to moc objektivní, no, nelze to takhle zhodnotit pořádně. No nic, no, tak pokud se vám video líbilo, budeme moc rádi za like, můžete napsat nějaký komentář. A zatím čus! Oh, yeah.